Pane Kolochu, vy jste ředitelem zdravotnické záchranné služby hlavního města Prahy. Jaké to je být manažerem ve státní organizaci a ještě v záchranné službě? Co to obnáší za manažerské kompetence? Tak začátek je ten, že jsem na záchranné službě začínal jako medic a naplnil se můj sen, proč jsem studoval. Urgentní medicína mě oslovila celoživotně a kombinace vedení městské příspěvkové organizace hlavního města Prahy a zdravotnictví spojené s urgentní medicínou je velká výzva. Potkali jsme se v době, kdy už mám za sebou 5 let a dominantní práce je, není to tolik o obchodu, to je specializace kolegů, které jsem tady potkal v rámci soutěže Manažer roku. My jsme organizace, která je dotovaná z hlavního města Prahy, z jeho rozpočtu, ale zásadní je, že na kvalitu, na kterou je hlavní město zvyklé, je už něco, co přesahuje zákonné normy a vybudovat a udržet takovouto rychlou a profesionální reakci, rozvinout počty zaměstnanců, rozvinout počty základen, aniž jsme věděli, že přijde covid, tak to byla výzva, ta 5letá a jsem rád, že se daří. Vy jste finalistou soutěže Manažer roku a Manažer roku je především o sdílení dobré manažerské praxe. Jaká je ta vaše dobrá manažerská praxe, řekněme, v horizontu posledních 3 let? Tak vsadil jsem na mladé lidi, kteří mají ambice, mají kompetence, vzdělávají se, takže máme excelentní výcvikové a vzdělávací středisko, které generuje profesionály a nemáme žádné soudní spory v neprospěch nějakého poškození pacienta. Dosahujeme světových dojezdových časů. Pražané jsou zvyklí, že záchranná služba je na místě téměř okamžitě a to je všechno díky těmto nadšeným lidem. Takže předpokládám, že já sice soutěžím o manažera roku, ale myslím si, že mám daleko schopnější kolegy, kteří jsou v práci. To je asi těch předchozích 5 let. Vy mi pěkně nahráváte na moji další otázku. Jak tedy podněcujete lidský potenciál u vás v organizaci? Tak je to opravdu formou, že ten obor se za posledních 10 let vyvíjí. A podařilo se nám namotivovat, vrátili se nám lékaři ze zahraničí, takže máme i lékaře s atestací z Německa, který je ochoten a je rád, že pracuje v Čechách. Máme výborné krizové mladé manažery, kteří skutečně vědí, co se na nás řítí. A máme systém toho vedení nastavený tak, že ty jednotlivé oblasti mají šanci a všechno vedou mladí lidé. A v tom se ukazuje, že ty jejich nápady, které jsou usměrňovány, můj úkol je sehnat finanční zdroje a vykomunikovat to se zřizovatelem, ale skutečně tu práci, kterou vidíte denně na ulicích, tak to je práce mladých lidí. Vy jste se jako manažer musel stát ze dne na den vlastně krizovým manažerem. A jak se osvědčila vaše dlouhodobá strategie manažerská právě ve světle aktuální covidové situace? No tak urgentní medicína, její součást je reakce na hromadné postižení osob neboli na ty mimořádné události nebo hromadné neštěstí, pokud chcete. No a tady jde o to, že ten virus není vidět, ale je to v podstatě obdobná situace. Jsou to navýšené počty výjezdů, navýšené počty pacientů. Není to o jednotkách, není to o nějaké velké specializované činnosti, ale je potřeba přepnout do toho a to se nám podařilo díky krizovým manažerům, kteří zařídili dostatek ochranných pracovních pomůcek. My nemáme žádnou profesionální nákazu, což už jsme v druhé vlně a tohle to je opět jejich úspěch, protože byli tam včas, věděli jsme, co se bude dít a naše zásoby byly dostatečné. No a ten systém toho třídění a velení, ten je dlouhodobě trénován, akorát, že se to dřív řeší na traumata, na různé nehody a tak dále a tady najednou je virus. Takže takhle to bylo potřeba přepnout a uvědomit si, že i když není vidět, takže stejně útočí, jako bychom tady měli nějakou problém s hromadným neštěstím v rámci tramvají nebo něčeho podobného. No a jak probíhá rozvíjení celkové vize záchranné služby pod vaším vedením? A kdybychom se podívali možná trošičku do budoucnosti, jaká je strategie pro další 3 roky? Tak my máme 5letku, kterou máme pomalu splněnou a připravujeme další, protože se to ukázalo jako efektivní komunikační nástroj s vedením města. A to, co myslím, ať už s covidem nebo po covidu nás čeká, tak je skutečně soustředit se na navyšující se počty seniorů, žijících na území, za které zodpovídáme. Ono to nebude o navýšení počtu dopravních nehod, ono to nebude o navýšení hromadných požárů a tak dále, ale bude to skutečně péče o chronicky nemocné.
nemocné, kteří přežívají díky kvalitě českého zdravotnictví, a témata jako dobudování dostatečného hygienicky správného režimu pro pobytová zařízení sociálních služeb. Zřídíme pravděpodobně návštěvní službu, která se ukázala jako jedna z prevencí zbytečného převážení seniorů do nemocnic v rámci kampaně COVID-19, takže jsme je udrželi na domácích adresách. A pravděpodobně se budeme zabývat i paliativní medicínou, což primárně k záchranné službě nepatří, ale tak, jak populace stárne a bude potřeba se o ní starat, tak ta první linie, to znamená výjezd vozidla záchranné služby, tak ta je popsána, tu budeme jenom drillovat, ale je potřeba se zabývat i tou pokračující péčí. No a mojí velkou vizí je právě ve prospěch prevence vyhoření mých lidí, tak je mít dostatek personálu, abychom nemuseli pracovat jenom v ostrém výjezdu, jak tomu říkáme, ale abychom denně měli k dispozici i personál, který pojede na výcvik. A tím se pak do případných dalších krizí to přepnutí, pokud vlastně toto drillujete, toto trénujete, tak se stane velmi rychle, tak jak se nám to podařilo teď, tak bychom neradi usnuli na Vavřínech, ale byli schopni na to přepnutí na další krize, které nás jistě čekají, ať už budou spojeny s bezpečností nebo s infekcí. Já vám děkuji za rozhovor i za vaši práci a přeji mnoho energie do další práce. Děkujeme, že jste se i o nás zajímali a budeme pracovat dál ve prospěch Pražanů a těm, co budou chtít i sdílet naše zkušenosti. A jsme tam, kde nás potřebujete, a s pokorou a rozvahou, to jsou naše dvě hesla.